Ahoj, mistři podcastů. Jsem Paul. Dnes objevíte nejlepší podcasty na světě. Jste připraveni učit se od nejlepších a změnit svůj život? Tak jdeme na to. Ahoj, fysti putabli. És elkaar gewoon jobb paasle uusi budako fispunti. Daska csak oiskonimik. Jaka se braším deep dive podíváme na jednoho fakt fascinujícího člověka, Javiho Rodriguez, jaký si jste o něm? No jasně. Jaký je Matěj Javi Rodriguez, mezinárodní speaker a coach, no. A on má za sebou fakt neuvěřitelnou cestu. Jak zasně, sančme k úspěšnému podnikateli ještě přistelnou cestu sen. A je to ještě, já to schreibe, že v něčech ten vedem. Přesně tak a ve 20 už podnikala vedem projekty jako Arjesen Kappa festival. Čak se... Ty tam kivede, já včera jak kašel v vesě, takže byl kop disposi. Ale na tykus, vědět, jak se v kterém větě v tom příčíko. Wow, inspiruje ty sice podnikatelů a to hned 7 zemích. Prostě slička, poruším se, protože jsem smál, protože letné se člověk dýně lecno. Jestli klišel tomu takhle si je, masně, no jsem tak. Protože to se když se doma můžu šít, že to peka. Tak to jo, už jenom můžu dočkat na víte, co mě tam na začátku zaujalo. No. Já vyspochybňuji disciplínu, jakože na ně nevěřím. Že on šápu na první pohled, to může znít divně řesovo. No jasně, spochybňuje se Frese základ. Je Frese, když těch uvědá fardu báda, na stygí dize jázo, no. Opryvne se ty cekčí lambo, že ho tam. My si máme žařku chrabněte základ. Šápu na první pohled, to může znít divně, že jo. No jasně, já. Slačím, smečal farím, jak se mám se dělat farkodonky. První pohled, to si musíme vynucovat. No, oni vnímají jako důsledek toho, když si jače vysíme to vás jsem bez že tebe pozor, aby šlo se tam vážit. Myslím jako důsledek. Když se k tomu zavážeme, přešel tomu k zničku, tam máme řešet. Chorá, když jsem tam řekl, takhle, já jsem na to říct, tebe šouku zodpovědnost. Zajímavý. A to vlastně myslí. A co bylo prasa třeba jste v tohle? No třeba uvádí příklad se svým synem, říká, že se nemusí nutit být dobrým otcem. Protože to pramení z jeho hluboký lásky a závazku, jak jsou. Takže vlastně ta disciplína plyne z jeho hodnot. Přesně tak. Jde o to najít to, co je pro nás fakt důležitý a pak už to jde samo závazek, zodpovědnost a její disciplína. To je fakt dost zajímavý pohled ponecht. A jak to můžeme aplikovat v našich životech? Vlastně se to cvičím, to je disciplinovaný, aniž byste se museli nutit. A taky, kdyby se dal tenhle přístup uplatnit. Přesně, třeba v práci, ve vztazích, v osobním rozvoji. Paráda, to je skvělý start. A víte, co mě ještě zaujalo? Já vím hodně. Že zdůrazňuje důležitost přítomnosti. Že to je pravda, on je fakt velké zastánce toho, abychom byli plně přítomní v každou chvíli. A proč Avdule? Věří, že to vede k větší kreativitě, opravdovému zapojení a překonávání stresu. No, když se soustředíme na to, a to je, co se je takže tak nás tolik neovládají ty staré strachy a obavy. Takže mnohdy jovi mají dočela neobvyklý meditační praktiky. Jako třeba? No třeba meditaci při milování se svou ženou. To je jako vážně. Jo. Pro ně je to způsob, jak prožít ten okamžik napno a propojit se se svou partnerkou na hlubší úrovni. To je docela síla. No a zpátky k přítomnosti, kolik z nás je dopravdě přítomně. A to hlavně v těch náročných chvílích. Přesně. Jak se s tím vlastně poprat? Jak do svého života dostat větší přítomnosti? To je dobrá otázka, co vás rozpiluje, co vám brání v tom, abyste byli tady a ty. To je fakt na zamyšlení třeba mobil. Sociální sítě. Nebo třeba neustálý přemýšlení o minulosti nebo budoucnosti. To je pravda, že o to tele rozptýlení identifikovat a pak s nima začít pracovat. A postupně si tu pozornost vracet zpátky k sobě, k tomu, co se děje právě ty. No a jde se podružte. Dostáváme se k zákonu přitažlivosti. Ale pozor. Já ho vidí trochu jinak, než jak ho většinu známe. Aha, si zdůrazňuje zákon předpokladu. A co to znamená? Neděl to sladit svý bytí se svými tatuámi. A to jako jak? No, já věší, že když se soustředíme na to, co nám chybí, tak to vlastně blokujeme. Jakože čím víc na to myslím, tím míž to dostaneme něco. Tak jak on mluví o tom, že se musíme stát magnetikou bytostí. A co oni to je? No jde o to vibrovat na frekvenci, to jako si přešeme. To zní docela magicky. No, ono to s tou energií a myšlenkama fakt souvisí. Takže vlastně nejde o to po něčem tužit, ale spíš se tím stát. Přesně, že o to tělešovat ty pocity a vlastnosti, které s tím souvisí. Takže když chci být bohatá, tak se musím šovat jako bohatá. No ne tak doslova, ale jde o to cítit tu hojnost, tu radost, tu vděčnost. Aha.
Takže vlastně vibrovat na frekvenci hojnosti. Přesně, tak a v tím si to do svého života přitáhnout. To je teda posun myšlení. A teď se nabízí otázka, odrážíme nevědomky to, co chceme tím, že se soustředíme na jeho absenci. No to je otázka na zamyšlení. To teda jo. Čo, když tím vlastně vytváříme bariéru mezi sebou a tím, co si přejeme. Nad tím se fakt vyplatí zamyslet. A to si píši. Tak jedem dál s Jaševem Rodríguezem a jeho myšlenkama o hojnosti a mindset. To si píš. Tak jedem dál s Jevem Rodríguezem a jeho myšlenkama o hojnosti a mindset. No musím říct, že je to fakt jízda. Ten jeho pohled na svět je fakt osvěžující. No a pamatujete si, jak jsme mluvili o jeho netradičním přístupu k meditaci? Jasně, je nemedituje jenom v tichu se zavřenýma očima. Přesně tak. On tu všímavost vnáší do každodenního života inkašně. A to i na nečekaných místech. No jasně. Třeba v posilovně. Po posilovně. To jako jak? No on ty momenty nepohodlí až už během těžkého tréninku, nebo když se potýká s nějakým strachem, tak je využívá pro cvičování přítomnosti. Aha, takže jde do toho naplno a pozoruje svoje reakce. Přesně, bez hodnocení a posuzování prostě na moje. Takže vlastně z každodenních zážitků dělá takový malý meditace. Ještě tak. A co ty hlubší strachy, ty jsou v sobě asi všichni máme. No vzpomínáte si na jeho mantru, bože dej mi toho víc. Jo. Tak když se objeví strach, tak místo, aby čuvo, tak jde naproti. Přesně, zařežá na hlubší pochopení. No to je docela odvážný přístup. Ale mění to perspektivu z toho na zřerkýne si rasaklivu a už trvák, takže vlastně nejde o to strachy ignorovat. Nebo přestírat, že neexistuje. Je do toho mobrojema, že to byče emaka v žužekšenkilo jako odrazový mužtek krstu. No a teď se přesuneme k hojnosti. Javí vnímá jako stav bytí. Není jako materiálním bohatství. Říkalo, já začnu jako skesat skulty, jak je. Hojnost je pro ně ve všem, ve vztazích, ve zdraví, v kreativitě i v duchovním naplnění. Takže nejde jenom o prachy. Ne. Je to celstvo to, že naplno a v harmonii a jak se vlastně můžeme napojit na ten hojný stav bytí. Také jako čemu říká magnetické bytí. A ty to je. Jde o sladění svojí energie s tím, co chceme do svého života k čitátnomu česty. A to jako jaká? No když tělesíme ty vlastnosti a vibrace hojnosti. Jako třeba? Vděčnost, štědrost, radost. Aha. Takže se vlastně stáváme magnetem pro další takové věci. Přesně. Takže nejde o to hojnost honit, ale spíš se stát tím, kdo ji přektýtká. Přesně tak. Jde o kultivaci toho vnitřního stavu hojnosti. No musím se přiznat, že k téhle manifestaci jsem trochu skeptika. To zní moc dobře na to, by to byla pravda, že jo? No přesně, Mikerini. Ale Javí v tomhle není žádný ezoterik. On zdůrazňuje důležitost akce. Aha. Jde o to dělat kroky, které jsou v souladu s našimi cílama a rozvíjet dovednosti, které k nim vedou. Takže nestačí jenom sedět a čekat, až nám vesmír něco nadělí. Ne. Vesmír reaguje naše záměry a činy. Je to taková společná tvorba. Tak to zní líp. Jde o sladění myšlenek přesvědčení a činů s tím, co chceme stvořit. No co peníze? No, Javí, má na vydělávání peněz docela nekonvenční názor, tvrdí, že jako snadný. Snadný. Zase asi dělá srandu. A já nemil. Jenomže on zdůrazňuje ten kontext a přesvědčení. Aha. On si myslí, že ta obtížnost vydělávání peněz je z velké části v naší hlavě. Takže jde o to zbavit se těch omizujících přesvědčení. Přesně tak. Jste volici přesvědčení, který nás posilují a nebrzdí. A mluví i o tom, jak se vymanit z myšlení nedostatku. S tím mentality, že pro všechny není dost. A jak se k tomu posunu vlastně dostaneme. No, Javí zmiňuje investice do sebe sama doma. Ako to znamená v praxi, ne? No to může být kokoliv získávání nových dovedností, hledání mentorů, investice do zdraví a pohody. A taky třeba obklopení se lidma, co nás inspirují a podporují. Přesně tak. Jde o to dát přednost svýmu osobnímu růstu a rozvoji. Ahoj všichni, tak jsme zpátky u Javiho Rodrígueze a jeho myšlenek. A musím říct, že tohle je fakt fascinující jízda. Pamatujete si, jak jsme mluvili o tom, že se prakuje v dualistických pozicích? Jo, jako třeba dobrý, špatný, vysoký, nízké, přesně. A Javí jde ještě dál zdůrazňuje, jak je důležité ty zdánlivě protichůdní pozice integrovat. Aha. Nejde o to vybrat si jenom jednu stranu. Ale spíše propočit. Přesně. A využít cílu obou. Zajímavý. Jak to myslí? No třeba uvádí příklad integrace levé a pravé hemisféry. Aha, takže propojení logiky a kreativity. Přesně. Jde o to propojit tyhle zdánlivě odlišné síly a dosáhnout takového holistického a vyváženého myšlení. Takže vlastně nemusím být jenom analytický nebo jenom kreativní. Čekám, jestli to. A začíná mi docházet rychle. A začíná mi docházet, jak to všechno do sebe zapadá. Jo.
Ta přítomnost sladění našeho bytí s našima tovama integrace zdánlivě protichůdných síl a fungování z pozice hojnosti. To je jako recept na fakt naplnící život. A je tady ještě jedna tajná ingredients a ten je zodpovědnost. Já zdůrazňuji, že je fakt důležitý převzít zodpovědnost za svý myšlenky, pocity. No jo, je to o tom, že si uvědomíme, že máme tu moc složit si vlastní realitu a nejenom svalovat vinu na druhý nebo na okolnosti. Přesně tak. Ja. Je o to si uvědomit, že máme svobodnou vůli jasný i možnost tvořit změny. A javy se dotýkají tématu peněz a finanční hojnosti. A i když mluví o tom, že vydělávání peněz je snadný, tak zdůrazňuje i tu zodpovědnost. Aha. Zmíňuje, že je důležité investovat do sebe sama i v době, kdy se tam ty zdroje zdají být omezený. To je fakt. Ale jak? No jde o to učinostnit svůj rozvoj a rozvoj své dovednosti. Takže vlastně investovat do svého vzdělání, hledat mentory. Přesně. Ja. A osvojovat si znalosti a dovednosti, které nám umožní vytvářet hodnotu. Takže dnešní deep dive do světa Javiho Rodrigueze nám přinesla fakt hodně. To jo. Jeho myšlenky jsou fakt inspirativní. Jako jeho filozofii šnuli do jedné věty, co by to bylo. No, asi, že jste architektem své reality, jaký jste taky nad. Tím, že převezmeme zodpovědnost za svý myšlení, přesvědčení a činy, tak máme sílu tvořit život plný hojnosti, radosti a naplnění. To je hezký. A na závěr nechme naše posluchače s jednou provokativní otázkou inspirovanou Javím. Pokud by váš život byl hra, na jaký úrovni teď hrajete? To je dobrá otázka. Ta, co by, protesty se posunuli na vyšší level. V těch oblastech, kde se cítíte zaseklí. To je fakt k zamyšlení. To jo, a to je pro dnešek z našeho Deep Dive moudrosti Javiho Rodrigueze všechno. Díky, že jste s náma byli. Doufám, že jste si to užili a že odcházíte inspirovaní a připravení k akci. A hlavně mějte otevřenou mysl službě. Doufám, že jste si to užili a že odcházíte inspirovaní a připravení k akci. A vyhrváje mi ty otevřenou mysl a srdce až do příště dáře naše jedin. A to je prozatím vše, přátelé mistři podcastů. Děkujeme, že jste se k nám připojili v této epizodě plné učení. Nezapomeňte se přihlásit k odběru a kliknout na zvoneček, abyste nezmeškali, co přijde dál. Sledujte nás i příští epizodu, máme pro vás další tajemství, která mohou změnit váš život. Brzy na viděnou.